mluvila mě u panstva? Co pak tohle nějaká odpověď? Paní hraběnka se podívala, že jste nepřišel k snídani. No a jak se podívala? Tak. Jak to tak? Něco přece řekla, ne? Osladila si kávu a pravila, pan de Sengal nepřijde? No a ona řekla, doufám. Že máte dnešního rána příliš mnoho práce. Bene, bene, bene. Chytré děvčátko, Market. No, počkala, počkala. A už se na mě nezlobila. Ona přece dobře ví, že bych ji neuškrtil. Ne? Ale tolik křičet jste přece jenom nemusel. Co? Já jsem křičel, a to snad ne. Opravdu, pro trochu papíru. Já píšu jiné, ano? A lepší. Madonna, Mia, rychle, ven, ven, ven. Ne, tam, ne, tam. Kam? Tudy, tudy, tudy. Já. Počkala, počkala, počkala. Jen dál, vaše milosti. Hned jsem vám k službám. Jak jste mohl vědět? Jsou zvláštní jevy, na které my, staromódní idealisté, věříme. Vám se nestává, že cítíte fluidum, které vyzařuje z některých bytostí. Fluidum? Stejně tak čtu nejen ve vašich očích, ale i ve vaší dlani. Čistotu a nevinnost vylité hlubokými čarami. Přišla jste si vypůjčit něco ke čtení?